2. A tak pozor, jo? 1 vpravo, 1 vlevo, 1 doprostřed a 3krát tlesknout. Pozor, ještě jsem se do toho nedal. Můj intelekt tak daleko jako v žádném případě nesahá. Můžeme se dát do toho. Tak, pojďme. Pravo, vlevo, doprostřed, 3krát tlesknout. No. Vlevo, dozadu a 3krát tlesknout. No a to je všechno, takže můžeme s muzikou, nebo zopakujeme si to ještě jednou. Ano? A pozor! Ještě ne. Ještě ne. A pravo, levo. Radost pohled. Stále se hovoří o spolupráci mezi evropskými národy. Jste svědky toho té věci. Radost pohledu. Zrychlujeme. To bylo to varování. Naše polsko-české vztahy se zrychlují. Už to má frmal. A vidím první kapky potu pod paští napoleonských vojáků. Nádhera! Obrovský potlesk, perfektní, statečný. Teď vy všichni tady udělejte jednu řadu. Vy všichni tady prosím udělejte jednu řadu. Františku, jednu řadu utvořte. Tady, jednu řadu. Kluci, napoleonští, jednu řadu tady utvoříme a společná děkovačka divákům. Pojďte dopředu, dámy, i vy z Polska, pojďte prosím dopředu. Výborně a hluboká úklona teď. Jo. Děkujem, samozřejmě. Krása, nádhera, my vám dáme děkujeme, že jste nás